Dobrý den, mutanti, zdravím vás opět já, MC Povedanč, ale zdravím u třetího, myslím, že dílu, na hru Minecraft ze serveru Noc Titan, tak my jdeme zase na Hide and Seek, kde jsme poprvé vyhráli v prvním díle, tam ne, já půjdu do zahrady, tak snad se mi tam bude dařit. Není tady žádný tam. Jo. Tak, pozdraví. Pozdravte do videa, dělejte. Ne, dělám si videa, nemusíte. Tak, a já jsem tady hrací skříňka, takže já zase půjdu na své oblíbené místo v téhle hře. Ne, v téhle hře. Ne, já nejsem seeker, dobrý, jsem v poho. Snad si mě nevšimnou. Já budu stát takhle rovně. Red Bull vám dává křídla. Zase tady mám Red Bull. Oh yeah. 7 hydrů, 3 seekři. Tak snad... Prosím. Počkejte, ještě radši schovám, protože se bojím, že mě prozradí. Oh. Tak, zase až budou 3 sekundy do konce, tak já vyběhnu zase jako v prvním díle, který teď vydávám. Ještě nahranej druhý díl. Prosím, ať si mě nevšimnou, já se nesmím teď hejbat hlavně. Sorry, jestli zase slyšíte toho psa. On zase začíná chodit, no ty vole, to mě poser, zrovna když natáčím. No ještě tak 2 minuty do konce Hide and Seeku tohle. Kolik minut natáčím zatím? Ty vole, ty psy! Už, buď ticho, prosím. Nehejbat se. Sintel. Nejsem tady ne, ještě 4. Jsem hrací skřínka jenom. Ty vago. Hej, do další verze by mohli dát to. Red Bull. Ještě docela hodně zbývá do konce. Snad si mě nevšimne nikdo, jako minule, aby jsem zase vyhrál. Minule jsem tady byl jediný a já mám dobrou schovku právě, že tady. Jsou to 2 vlastně schovky, ale tu druhou radši nebudu ukazovat. Zatím je nejlepší tahle a hotovo. Takže teď si mě tady, protože si mě tady ve videu vždycky nikdo nevšimne.
minuta do konce zase půjde. Takže asi by se vyhrál. Bylo nás tady 10 hráčů. Nebo ještě nás je tady 10. Tyvago. Celá luxus. Jak dlouho natáčím? Prosím, ne. Jo, ani jde dál hlavně. Natáčím. Počkej, já nechci vědět. 5 minut. Jak? Ne, nemláť do té skříňky. Nemlátil do té česky, takže máš štěstí. Ne, jdi dál. Děkuji. Ne, jdi dál. Yes, děkuji. Dobrý prospěch. Já už se vrátím do normálního pohledu. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 a oh yeah! A vyhrál jsem! Děkuji za hru! Jsem zase vyhrál! Woohoo! Tak. Cože? Tady je. Počkejte, já si to přečtu. Nemočit do jezírka. Ale já zrovna potřebuji. Yeah. Tak to je příjemný. To je potom Red Bullu určitě. Tak, do jaký... Půjdu zase do zahrádky, protože to je u mě nejlepší. Zdravte do videa. No to jim nebudu psát, nebudu je tady dotit. 17, snad nebudu Seeker. Jo, 10 sekund. Tak snad zase půjdu skříňka nebo crafting. Jsem pec tentokrát. Tak můžu jít zase sem určitě. Aha, já nejsem pec. Já jsem si myslel, že jsem pec. I nevšimne. I on si mě stejně nevšimne. No to je vůl. Tak já mám zatím nejlepší schovku, ale zase ten pes! Nějak jedna bitka, nebo hajden, trvá 6 minut nějak. Jo, jinak se omlouvám, že druhý díl byl docela krátký. Tak, nechci vám říkat důvod, no. A nebo vám řeknu důvod, protože jsme měli jít ven, máma mi řekla, jdu ven. Tak jsem musel jít ven, ale jsem zase zpátky. Jinak jsem velký sportovec, zdravím vám dámy. Ne, kecám, já si prdel. Pojďte na Bílý dům. Tak sorry, já jsem teď na zahrádce. Já tady pěstuju mrkev, brambory, nějaký stromy, no. Pár mečů. Ne, semínka tam a to je všechno. Aspoň, že ten pes si už lehnul konečně, ale vedle mýho notebooku přímo. No, jeden pes se začíná lízat, takže sorry, počkejte. Divo, on se nepřestane lízat. Tak jsem zpět, sorry, já jsem tu nebyl. 2 minuty do konce. Ne, 3 minuty ještě, no to si ze mě děláte prd. Tak snad si mě nikdo nevšimne. Ne, nechoď sem. Děkuji. Ej, v téhle mapě mám docela štěstí. Protože já vím, kam se schovávat. Ještě hodně docela do konce. Snad si mě nevšimnou.
kolik natáčím. Kolik natáčím? 10 minut. Dvě minuty do konce. Oh je, tak já, až zase půjdou 3 sekundy, tak já odejdu zase, nebo, ne, jako neodejdu, já půjdu točit dál, ale, že zase začnu běhat. Je, sorry, jestli jste slyšeli nějaký auto. My už jsme tady jenom 2. A zbývá minuta do konce. No, tak. Minuta a půl. Prosím, ať se nechodí. Minuta! Oh yeah. MC Pomeranč a.k.a. debil. Minuta do konce. Ty vago, ten čas by mohl trochu pohnout. Ale to vážně není vůbec nápadný. He, tak to je luxusní docela. Jak se na to dívám? Ty vago, zase ty auta. $30 sekund do konce. 20 sekund do konce. Na chvilku už 10 sekund a zase vyhraju. Ty vago, ten pes se nepřestane lízat. Kurva. Pořád, no tak já ho nechám. 5, 4, 3. Jo, vyhráli jsme. Zase jsem vyhrál. Kolik natáčím? 12 minut. Měl bych to ukončit nebo ještě? Tak já to ukončím. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli se vám nelíbilo, tak dejte palec dolů. Ale zase mě raníte úplně hodně. A napište mi hezký koment a dejte mi odběr. Mějte se krásně a zatím čus!